Tú te pones loquita de noche, te gusta salir con amigas, un brindis vasitos arriba, tú te pones loquita, mamita. Baila nena con Marama. Estoy ansioso por estar solos tú y yo, mientras te invito a una copa y fingimos que hablamos y en verdad nos tentamos. Si tú te acercas con esa boquita, perderé el respeto que se necesita. Bailecito sensual, sabes que esto va a terminar mal. Tú y yo fuera de control, yo y tu cuerpo seductor, haciendo que estás muy linda, como sueles estar. Tak nám konečně přestalo pršet a my tady máme tolik očekávaný test našeho nového Fiatu Uno 1.4 51 kW, rok výroby 92. Je to velmi zachovalý vůz, skoro v plné výbavě. Když se podíváme, má kožené sedačky, okna v elektrice, co se předvede, kožený interiér. Takže vyzkoušíme okna, které je jedno okno, které funguje, druhé nejde. Z roku 92, prostě šlape jak bejk. Víte, prostě paráda, kam se na to srali Felicie z toho roku. Teda 111 000 na je to. Ať mi řekněte, kdybyste tady hledali zapalovač na cigára, nebo na navigaci, nebo na něco. No, kde to může být? No, je to tady schovaný. Kdo by to tam hledal? No, kaslík dostatečně prostorný. Klakson troubí. Sportovní řadící páka s vůlí. Máme rádio s DVD přehrávačem. Samozřejmě klimatronik na tehdejší dobu, to byla samozřejmost. No a co největší přednost tohoto vozu, prostě kožený sedačky, jo. Samozřejmě střešní okno na servopohon ruční. Pořádný sound systém. No, žádný subwoofery do dveří. Se koukneme na kufr. Musíme odemknout. Já si myslím, že na tehdejší dobu jako super místo, tyjo, jako určitě místa jako ve Felicii. Samozřejmě vyhřívané zadní sklo, kdybyste to někde chtěli tlačit. Stěráč s ostřikovačem, samozřejmě funkční. To je na originálních diskách. 13 palců, rozměr 155/73, což taky jako super profil. No, ať se kouknem na motor. Někdo scháněl, tak u některých vozů je to opravdu vidět, kde je ta páčka, ale tady je opravdu schovaná. Tak a tady máme srdce vozu. Je to teda 1.4, 8 ventil, 51 zběsilých kW. Myslím si, že na blatníku ta 70 značí jako počet koní, takže opravdu to není líný vůz. Myslím, že ve své době, kam se na něj hrabali Felicie a favority, a je to teda rok výroby 92. No. A tak ukážeme si ho ještě za chodu. No. Tak takhle si ševelí italský motor.
Vejfuk trošku bublanina, má to takový sportovní nádech. A tak to musí mít každý italský auto, že jo? Tak a když už to máme nastartovaný, tak si hodíme pár záběrů z jízdy. Řízení při malých rychlostech i přes absenci posilovače řízení je opravdu snadné. Dá se manévrovat jednou rukou, je to prostě skoro jako auto pro ženský. Takže jako superkára. Určitě do města ideál. Malý rozměry auta, snadno všude se zaparkuje a prostě superkára. Kdyby někdo přemýšlel, jak se tady zapínají světla, tak touhle páčkou pootočí se. Tady druhá páčka na blinkry, taky perfektní. Tak si ukážeme, co to umí, neumí. Takže motor máme zahřátej. Můžeme si ukázat třeba, jak to zrychluje na tu dvojku při těch 20 km za hodinu. Říkám, opravdu to není líný auto. Krásně to zrychluje. Z 0 na 100 to má mít papírově nějakých 12 sekund. Ještě si můžeme udělat test hlučnosti při 80 km za hodinu na 5. rychlostní stupeň. Myslím si, že jako parádně odhlučněno, nemám tomu co vytknout. Ještě třeba takový malý test, jak to zrychluje na 5, když prostě dáte plný plyn. S tímto autem určitě nejste brzdou provozu. Místa v tomto voze, jak řidiče, tak u spolujezdce, tak i na zadních sedačkách, tak řidiči do 170 cm, maximálně těch 180, myslím, že nemají problém. Ale podle mě, jak má někdo víc jak 180 cm, tak vzadu při menších nerovnostech se mlátí o strop do hlavy. Ještě ke spotřebě, spotřeba se pohybuje od nějakých 5 dálky až 7,5, město průměrná, takže průměrná do 7 litrů určitě. Co se týče výbavy u tohoto vozu, takže střešní okno, okna v elektrice a centrální zamykání. Originál všechno. No tak tímto záběrem bych se s vámi chtěl rozloučit a nashledanou při testu dalšího vozu.